Co bys doporučil mladým, kteří si chtějí pořídit vlastní bydlení? Všem mladým, kteří právě dokončili studia a chtěli by se finančně osamostatnit co nejdříve, bych určitě doporučil to, aby v té přechodné době, kdy už mají příjem, zaměstnání, ale stále bydlí u rodičů, aby co nejvíce využili této situace, téhle přechodné doby, kdy mají minimální náklady a zvládnou něco ušetřit. Protože jakmile budete bydlet sami do pronájmu a budete si veškeré režie platit sami, s tím šetřením už to tak jednoduchý nebude. Z těch úspor, které bych v téhle přechodné době našetřil, by bylo skvělé, kdyby tam bylo alespoň 10% z kupní ceny první nemovitosti. Pořídil bych jakýkoliv malý byt, garzonku, třeba 30metrovou, už bych byl zainvestovaný v té nemovitosti. Časem potkám partnera a pořídíme společně nějaký větší byt. Přitom nám prodej téhleté malé garzonky pomůže k tomu pořídit si tenhle větší byt. Dále potom časem pravděpodobně se budete rozrůstat, budete čekat dítě, budete chtít bydlet ve větším, proto zase ten větší byt, který jste koupili společně s tím partnerem, prodáte opět se ziskem a opět vám pomůže ten zisk ke koupi toho většího bydlení. Každopádně je důležité tu první nemovitost se snažit pořídit co nejdříve, protože když tak uděláte, tak už vás potom tolik nebude trápit růst cen nemovitostí, jelikož už budete v tom systému. Nestrácejte čas, začněte teď.